už jedu vlastně ani... Kam já to jedu? Zastavím vůbec někdy. Kraji. Jo, dobrý, tak děkuji. Takže jedu natáčet tady, samozřejmě zdravý psychopata Vejra, protože jedu, vole, někam to, vole, do prdele, vole, nevím, kde jsem. Furt tady sledu, jo, a snažím se. Snaha je, vole, snaha je, ale snaha většinou, jakoby, kluci se tady smějou, ale snaha prostě nestačí, jako, no, že hele, to můžeš mačka, hele, sledu. Jako, tak počkej, já to budu držet, teďka, abyste neřekli, že jsem to nedržel, tak já to budu držet. Je to od 10 vteřin, tady mají na sebe. 20 vteřin, tak já to budu držet, jo, sleduj. Já se už musím zpátky. Já to musím je zpátky nějakým způsobem. Nemám je natáčet, ty vole, ten prdě. Jo, a teď to tady mačkám, stop. Takže kdyby ti bylo nepojádně a mačka, nedej bože, samozřejmě, a mačka by si tady stop, tak hele. Jsem z toho začal prskat. Kolikrát? Jsem to zmáčil, kolikrát jsem to zmáčil? Hodněkrát. Ale musíš mačkat, asi. Ale mě už bolí prst. Se tady chlapice se tomu tle mě. Ale jako já potřebuji do Mikulovic, že jo? To půjde na mě. Ale tady, počkej, já to dám jinak. Počkej, já řeknu, že jsem retarda. Že jsem zapomněl, kde jsou Mikulovice, ty vole. Ježíš, marma. Tohle až někdo uvidí, ty vole, tak zra... Co to je za podnik? To jsou... Arriva, tak zdravím, jo, až takovou oslovu jim uděláme, tak jo, tak zdravím Arrivu, hele. Stop. To je divný, ne? Kdyby ti třeba něco fakt bylo, jako teď počkej, je to prdel, dobře, já se dostavím, vole, kamkoliv, kdykoliv. Ale, jako, kdyby ti fakt něco bylo, tak jako, hele, sledu, já to furt mačkám, to není možný, mě už bojí palec. Ty vole, to tady budu, vole, to tady budu, jak dlouho, ty vole. Tak já budu držet. Teď to budu všechno podržet. A to už není možný, vole, to mi neříkej, ty. Takže zdravím Arriva, vole, můžeme jít tancovat, vole. Tak a má to furt tady nic, ne? A mají to, vole. Ty piče, já potřebuji zase zpátky, ty vole, se z toho posteru. Já za vám máme šel, jsem prdě, no, si kvíš. Nabere cestou, no. No jasně, nevím, to je uprdě, ale dám si z toho prdě, aspoň. Show musí být, ne? Přesně, ty vole, to, ale to si dělá prdě, ty vole. Doufám, že třeba zastaví tady, ty vole, aspoň, ty. Jo. Ale já potřebuji ještě, a kam to jede vůbec až? Na nádraží. Já musím zavolat, že jsem tam, ty vole. Do prdě, ale to zase bude čumět, co tam dělám, jestli jsem vylízanej. Že jsem nedokázal vystoupit, ty kolo. Tak to má stejně cestou, ne? Jo, ty tak.